Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme nové karty na prodej nebo nové karty mě osobně do sbírky. Dnes tu mám výběr z přeprodeje, což je služba, kdy sběratele pošlou karty nám a my je prodáváme pod naším účtem. A mám tu karty Stager a jen takový výběr, přidáme jich asi 100 s tímto videem. Je to oblíbená série, tak jsem tomu udělal solo video, jdeme se na to podívat. Začneme paralelkama, tyhle se mi líbí hodně, ty portréty, do 99, tedy Patrick Kane, tohle si myslím, že bude lákavá karta na webu, John Van Beesbrook a můj oblíbenec, po téhle kartě zase půjdu já, je to limit 22, Stuart Skinner, jednička Oilers v letošní sezóně. Přijdeme na barevné paralelky. Tady zelená Carey Price, těch zelených tam bude asi nejvíce, vybral jsem aspoň Price. Carter Hart na blue do 45 a máme tu dokonce jednu černou a je to Matthew Tkachuk ještě za Flames 3 z 20. Krásná karta. Tak, pak tu máme pár inzertů. Nováčkovský Prodigies Jake Ettinger. Dominik Hašek na Century Momentus. Daryl Sittler na Century Momentus, ty karty jsou neprohozené, protože tady je Dominik Hašek na Century Momentus Green, myslím, že již druhá u nás na webu, ta první se prodala. No a lákadlem, kromě paralek a insertů, stager jsou i podpisy, které jsou handsign. Tady je Mark Stone, kapitán Vegas a mám tu 4 updaty, můžu vidět ten rozdíl v těch fixech, letošní stager jsou v tomhle slabší. Podle mě některé ty fixy se ani nechytaly, ale tady jsou updaty a to Nico Hischier, tenhle vlastně vypadaly loňské Stager, ale některé podpisy jsou updatem v těch letošních. Teuvo Teräväinen, Matt Murray a Brady Tkachuk. Takže Tkachukové takhle na vrchu. Takže to bylo v rychlosti a tohle, tím, že je to populární série, jak jsem říkal, přidáme jich asi 100 do nabídky. My si dáme soutěž, kdy v každém videu soutěžíme o tenhle box Clear Cut, a kde se vlastně sčítají hlasy a pak za měsíc vybereme jednoho vítěze. Stačí být odběratelem a odpovědět na následující dotaz. Za každé video pak získáváte jeden hlas do měsíčního losování a vybereme potom vítěze. Teď už budeme vyhodnocovat Clear Cut za listopad a pokusíme se vám to odeslat, tak abyste to měli na Vánoce doma. Tenhle potom vylosujeme v lednu. To je ode mě vše a já se na vás budu těšit ještě dnes, protože máme tu akci, kdy vydáváme video každý den. Bohužel včera to nevyšlo, takže natáčím dneska ráno a budu natáčet ještě video pro dnešní večer, kdy už si dáme nějaké rozbalování nebo nějaké povídání, ještě nevím, co přesně mi vyjde, natočím si toho víc na celý týden, abych to nemusel každý den stíhat, protože ne vždy se to podaří. Díky moc, dejte tady odběr, like, komentář a mějte se krásně, ahoj.